Vážení a milí návštěvníci, milí hosté, milí návštěvníci našich YouTubeových stránek, vítám vás na dnešní akci pořádané při příležitosti Týdne Akademie věd, kterou organizujeme ve spolupráci s Filozofickým ústavem a naším oddělením pro komuniologii a intelektuální dějiny raného novověku. Do toho prostoru duchovního, ve kterém se budeme ocitat, nás přenesla hudba komenského současníka Dietricha Buxtehudeho. Budeme se věnovat komenského korespondenci. Já bych chtěl na úvod říct pár obecných poznámek, které se toho dnešního tématu týkají. Zejména upozornit na to, že korespondence v raném novověku byla záležitost nesmírně významná, protože to byl vlastně jediný prostředek, jak si vyměňovat nějaké distanční informace. Když to srovnáme se současností, kdy chrlíme maily a twitterové zprávy jeden za druhým, když se můžeme na takovéhle pořady dívat na YouTube, tak to byl obrovský rozdíl. Ale stejně i ta raninověká korespondence byla vlastně záležitost každodenní potřeby, co souviselo třeba i s tím, že se využívalo lidí, kteří cestovali, migrovali po Evropě, a pokud se ukázalo, že někdo vhodný nějakým směrem jede, tak se sestavil seznam dopisů, připravili se balíky všelijakých zpráv a po něm se to posílalo. Lidé mohli pochopitelně používat i oficiální cesty rodícího se poštovní a poštovních institucí, ale tahle vlastně poslíčkovská služba byla úplně běžná. Já to říkám i kvůli tomu, že v dopise Komenského Drabíkovi je jeden z takových poslů Tobiáš Hirmán, který nosil poštu do Uher, zmiňován. Korespondence tehdy zprostředkovávala všelijaké roviny informační. Zmiňme aspoň některé z nich. Jako velmi specifická exulanská oblast byly pastýřské nebo pastorské listy, jimiž se starší seniori jako seniori obraceli na exulanty, ale koneckonců i na lidi jejich víry, kteří zůstali v Čechách, aby přiměli k nějakým změnám v náboženských postojích anebo větší kázni a podobně. Potom šlo o institucionální komunikaci, která mohla mít všelijaké cíle. V tom exulantském prostředí bylo významné obracet se na všelijaké mecenáše nebo instituce, které mohly finančně nebo nějakým jiným podobným způsobem exulantům pomáhat. Potom šlo o obracení se na politiky nejrůznějších úrovní. Šlo o strategické, retoricky upravené zprávy, kterými se dal leckterý šlechtic nebo významný politický představitel přimět k nějaké změně názoru nebo k nějaké pomoci, která se mohla také uplatnit v tom exulantském životě. Další velmi svéráznou oblastí korespondence byly konfesijní polemiky, kde se řešily zásadní otázky víry, včetně dogmat, včetně mezikonfesijních střetů, a ty byly plné velmi poctivě připravených teologických argumentů, ale také všelijakých invektiv, jimiž se překonával ten polemický soupeř. Z jiné sféry lze směřovat dopisy, které mohly mít za cíl až nějaký strategický účel, směřované k vojevůdcům nebo k organizátorům válečných tažení. A tam potom samozřejmě bylo na místě počítat i s nějakou možností utajení. Takže není neobvyklé, že najdete dopisy šifrované nebo psané tajným inkoustem. No a zcela svébylnou literární oblastí epistolárních zásad byla elegantní intelektuální komunikace, koncipovaná podle humanistických metod Res Publica Literaria, která združovala vzdělance intelektuály po celé Evropě v rámci pomyslné republiky učenců, a která obsahovala ušlechtile latinsky psané zprávy.
Úmyslně jsem vybíral a jmenoval ty korespondenční oblasti, včetně o něch šifrovaných dopisů, které jsou obsaženy v bohatém korpusu korespondence Jana Amose Komenského. Přestože se korpus Komenského dopisu nedochoval v úplnosti, známe mimochodem mnohem více dopisů poslaných než obdržených. To vyplývá vlastně z toho, že kolem Komenského byla řada kritických situací, z níž stojí za připomenutí velký požár Komenského majetku v roce 1656 v Lešině. Dochovalo se 450 poslaných a jenom vlastně 119 dopisů, které Komenský obdržel. Pro porovnání například dochovaná korespondence Johanna Keplera obsahuje 883 dopisů, korespondence Reného Descartesa 727 dopisů, zatímco Komenského korespondence čítá 569 známých dopisů. To představuje vlastně, řekněme, průměrný celek, nebo možná trošku vyšší průměrný celek, ale když to srovnáme s dopisy, které se zachovaly po nizozemském Komenského současníkovi Christianu Huygensovi, a to je 3080 dopisů, anebo velmi významného korespondenčního partnera Komenského Samuela Hartliba, po němž se zachovalo 4179 známých dopisů, tak je to vlastně nepoměr velmi výrazný. A právě se Samuelem Hartlibem si Komenským mimochodem vyměnil nejvíc listů, 70. Přestože není možné uvádět všechny adresáty, všechny šlechtice, politiky, vzdělance, intelektuály, biskupy, pomocníky a tak dále, se kterými se Komenský psal, zmíníme alespoň pár exkluzivních nebo významných korespondenčních partnerů nebo případů. Z těch politicky nejambicioznějších listů je to korespondence se švédským kancléřem Axelem Oxenšternem. Mimochodem dneska uslyšíte dva z velmi významných dopisů a jeden z nich bude poprvé nebo vlastně nově přeložený kolegou Martinem Steinerem. Podobně ambiciozní byl kolektivní dopis starších jednoty bratrské, včetně Komenského, lordu protektorovi Oliveru Cromwellovi z roku 1654, nebo Komenského osobní dopis anglickému králi Karlu II. Z roku 1661. Z významných adresátů korespondence s učenci a literáty připomeňme taky pár jmen, zejména Komenského učitele Johanna Heinricha Alštéda, nebo intelektuální vzor Komenského, po němž koncipoval třeba svůj labirint Johanna Valentína André. Potom prvořadého slezského evropsky významného poetu Martina Opice, nebo francouzského matematika, člena řádu menších bratří svatého Františka z Pauly, matematika Marina Mersena. A jeden z nejvýznamnějších komediánských autobiografických a bibliografických pramenů má vlastně také epistolární charakter. Mám na mysli list amsterdamskému nakladateli Petru van den Berge z 10. prosince 1661, nazvaný běžný list Montánovi, který obsahuje nesmírně cenné informace samého Komenského o jeho slovesném díle a kategorizaci různých žánrů. Svérázný charakter má korespondence s braniborským vzdělancem Joachimem Hübnerem, usazeným v Anglii, odkud zásoboval Komenského svými velmi rozsáhlými listy, celkem je to 13 dopisů, již jsou idiomatickou latinou, asi nejvhodnější slovo, použité ostentativní kvality posílal Komenskému soudění, až mentorské povahy o jeho díle a osobě, v podstatě obsáhlé hodnotící recenze. Dneska uslyšíte jeden z těch pozoruhodnějších dopisů nebo pozoruhodnějších pasáží z těch dopisů ve vlastním překladu Marce Vyslavníkové. Méně početná, ale o to cenější korespondence soukromé, osobní povahy. Mezi nimi má bez pochyby zvláštní místo korespondence s problematickým vizionářem Komenského, velmi blízkým partnerem korespondenčním Mikulášem Rabíkem.
kterou dnes představím já, Tomáš Havelka. A nebo ta, která se nějak Komenského soukromí dotýká. Dnes vám kolega Vladimír Urbánek představí dopisy učiteli Rombergovi, která se týká jeho syna Daniela a má právě takovou soukromou povahu. Naše oddělení pro komeniologii a intelektuální dějiny raného novověku připravuje veškerou Komenského korespondenci, včetně odeslaných i přijatých dopisů k vydání, a to v jazycích, jaký byly sepsány. První svazek 26.1 zahrnoval nejstarší dopisy z let 1628 až 1638 a vyšel už v roce 2018. Druhý svazek, který bude obsahovat listy z let 1639 až 1641, respektive první polovina roku 1641, by měl být v příštím roce, v následujících měsících už. V současné době pracujeme i na dalších svazcích, však je otázkou, kolik těch svazků vlastně bude, protože je to práce obtížná, náročná a obsáhlá. My jsme si pro týden Akademie věd připravili takový program, který má vlastně do značné míry i osobní povahu, protože každý z nás si vybral podle vlastního výběru nějaký Komenského dopis a každý z nás si ho představí, vlastně objasní, proč si ho vybral, co je na něm zvláštní, a přečte vám z něj tu ukázku anebo dopis celý, v některých případech i dopisu víc. A postupně to budou po mé levici Marcela Slavíková, Martin Steiner, Vladimír Urbánek a nakonec já, Tomáš Havelka. Tak, Marcelo. Děkuji, Tomáši. Jak už Tomáš zmínil, já budu přečítat dopisy, respektive úryvky z dopisu Joachima Hübnera, na jehož, na edici jeho korespondence jsem pracovala. On na mě svým způsobem připadl, ale nakonec se to ukázalo jako docela zajímavá práce, takže nakonec proč ne. Já jenom řeknu něco málo o Hübnerovi, protože asi není úplně známý, nepatří mezi ty známé osobnosti, i když pro náš výzkum, pro výzkum Komenského korespondence, patří jeden z těch důležitějších. Pocházel z Frankfurtu nad Odrou, kde z Braniborska, jak zmínil Tomáš, ale je důležité, že ve 30. a 40. letech 17. století pracoval v Oxfordu a potom v Londýně pro Samuela Hartliba, o kterém také Tomáš již mluvil. Samuel Hartlib je významná osobnost, pokud se týká korespondenčních sítí, a opravdu shromažďoval kolem sebe významné učence své doby a i Komenského. Tímto prostřednictvím se patrně tedy dali dohromady Hübner s Komenským. Pokud jde o Hübnera, tak jeho zájmy byly všestranné, zdá se, že se zajímal o všechny možné vědní obory a z toho asi plnul jeho největší zájem o pansofická studia a zároveň o didaktiku latiny. Tady vy, kdo znáte trochu Komenského, tak víte, že to jsou i zájmy, které právě měl i on, čili tady se dvě osobnosti stýkají. Pokud jde o dopis, který budu číst, tak ten pochází z listopadu 1639. Bude to opravdu jenom úryvek, protože ten dopis sám o sobě má 10 stránek rukopisů. Já přečtu asi dvě stránky pouze, které jsem tady pro vás přeložila. Jinak Komenského korespondence s Joachim Hübnerem, už jak zmiňoval Tomáš, obsahuje 13 dopisů, dochovalo se 13 dopisů, z nich jeden je německé, velmi pozdní, ale většina z nich, těch 12 dopisů, je latinsky a jsou pouze ze strany Hübnera ke Komenskému. Ta zpětná korespondence Komenského Hübnerovi se nedochovala, když je zjevné, že mu také psal, aspoň z těch narážek těch dopisek Hübnerovi, které se dochovaly. A tyto dopisy, ty latinské dopisy, které jsou opravdu, pokud se týká latiny, stylisticky hodně propracované, idiomaticky hodně propracované, a někdy máme pocit, když to čteme, že musíme ty věty číst několikrát, než pochopíme, co nám chce říct, protože on zapojuje všechny ty řečnická pravidla, která se naučil od Cicerona a jiných velkých řečníků, jak tam všechno je. A tyto dopisy jsou z let 1638 až 1640. Dopis,
z něhož vám přečtu teď úryvek, je tedy, jak jsem řekla, z listopadu roku 1639 a týká se Komenského didaktiky Magny, velké didaktiky, kterou Komenský v té době už měl připravenou. On původně ji napsal česky, ale potom ji v roce 1638 se ukazuje, že už ji měl přeloženou i do latiny a odeslal ji do různých míst svým přátelům, svým kolegům, aby zjistil, jestli teda ta didaktika má nějaký potenciál. A jedním z těch kolegů byl právě i Joachim Hübner, který to tedy důkladně přečetl a potom napsal Komenskému recenzi, nebo bychom řekli kritiku toho, co on si o tom díle myslí. Tedy listopad 1639, Hübnerovi bylo v té době asi 29 let, Komenskému už bylo 47. Pokusila jsem se co nejvíce držet toho původního textu, pokud se týká i té idiomatiky, i určitého tónu. Nicméně musela jsem někdy se musela trochu zkracovat ta slovíti, abychom to byli schopni vnímat jakožto posluchači. Čili listopad 1639, recenze nebo kritika Komenského velké didaktiky. Postupně se dostáváme k vaší didaktice. Když jsem vás přesvědčoval, abyste ji vydal před pan Sofií, to nepopírám. Ale to bylo tehdy, kdy jsem si z obsahu kapitolu představoval úplně jiné dílo, než které jsem později spatřil. Od té doby si nepamatuji, že bych kdy schvaloval její vydání. A v posledním dopise Hartlibovi jsem od jejího vydání nejenom výslovně odrazoval, ale ani jsem nechtěl, aby se vůbec obecně šířila. Protože jsem však nevysvětlil svoje důvody a vy je chcete znát, pokusím se je tady srozumitelně vyložit, pokud mi to ostatní povinnosti dovolí. V celku existují důvody dva. První, že to dílo není samo o sobě dostatečně propracované a vhodné k vydání. A druhý, že není dost dobré na to, aby mohlo být bez obav vydáno před pan Sofií. Když totiž o tom díle uvažuji, tak si myslím, že nejprve ze všeho budou mnozí zaraženi tím, jak se jeho velkolepý název liší od zbytku díla. Nejenom, že se v něm neučí umění naučit všechny všechno, ale dokonce tam ani nenajdu definice toho, co to znamená správně vyučovat a jak se toto liší od dalších činností, které člověk s člověkem provozuje právě pomocí řeči. A nic tam není vysvětleno méně, než jak někdo může někoho něco co nejlépe naučit. Veškeré umění vyučovat je totiž omezeno pouze na školy. Jako by se mimo ně vůbec v lidském životě nedalo využít. Jako by kněz v kostele a radní na radnici a tak dále neučili své posluchače stejně jako učitel ve škole. Nebo jako by bylo možné všechny, kdo nikdy mají povinnost vyučovat, informovat o tom, jak správně vyučovat pomocí několika málo obecných pouček. Když je přeci každému jasné, že při výuce mladého člověka je potřeba postupovat jinak než u starého a že jinak budeme vyučovat urozeného či prince než někoho z lidu. Avšak chyba ohledně názvu se dá snadno napravit. Když se vymyslí nějaký skromnější, který by ho nahradil, tím se však nenapraví četné nedokonalosti a nedostatky, které jsou hluboce zakořeněny v samotném výkladu. Vždyť právě úkol učitelů, který by měl být alfou a omegou celé knihy, je vysvětlen tak málo, že se bez ostychu opírá pouze o těch několik pouček. Mnohé povinnosti, které patří k učitelskému povolání, jsou zmíněny jen po povrchu a ostatní jsou podpořeny plitkými poučkami, spíše než konkrétními radami a návody. A na druhou stranu, výklad obsahuje mnoho informací, které ho svou nadbytečností spíše zatěžují, než aby kompenzovaly jeho nedostatky. Sem bych mimo jiné započítal veškeré výklady o Kristu, blaženém životě andělech a jiných tématech křesťanského náboženství, které jsou vmístěny do několika úvodních kapitol a poruzně roztroušeny po celém díle. Značná část křesťanů o těchto věcech ani nepochybuje, kdežto ty, kdo toto společně s Židy, Turky a Pohany odmítají nebo jen zpochybňují, ty je potřeba přesvědčit daleko pádnějšími argumenty, než které uvádíte vy. Je zde navržen způsob výuky,
který by se bez těchto výkladů snadno obešel. Nedostatky, které teď zmiňuji, jsou ale pouze drobné vady na kráse, které uvízly na neopracované konstrukci vašeho výkladu. A jsou to zanedbatelné a snesitelné vady oproti těm, co hyzdí celou jeho formu a strukturu. Ta rozhodně není krásná pro toho, kdo byl povolán k umění naučit všechny všechno. Kritika je někdy drsná. Problém spočíval v málo pečlivém stylu. Nedbalost stylu snadno odpustí ten, komu jde více o věci než o slova a kdo si uvědomí, že jste překládal ve spěchu. Avšak téměř zcela tu chybí vhodné pojetí samotné látky, které obvykle plně dostačuje k úspěchu věci i bez elegance vyjádření. Především není v celém díle patrný určitý řád a uspořádání témat. Na počátku knihy není vymezeno žádné členění celého díla. Nikde na sebe jeho části hladce nenavazují, ačkoliv jinde není na nic jiného kladen větší důraz. Celý text je rozsekán na několik kapitol, které nejsou propojeny vhodnými přechody. A každá má nový úvod, který svou zdlouhavostí bere čtenáři chuť číst dál. Kapitoly jsou sepsané tak, jako by to nebyly části jednoho velkého díla, ale pouze směsice několika pojednání, u níž nezáleží, v jakém pořadí je čteš, abys knize porozuměl. Argument ve prospěch dobrého uspořádání díla není ani to, že témata stejného druhu, a to především, nejsou na jednom daném místě, ale že jsou předkládána zkratkovitě a po kouscích, jednou tam a pak zase jinde. Nedostatky školou jsou tedy zmíněny nejprve v předmluvě ke kapitole 11 a znovu v kapitolách 16, 17 a 18 v nauce o základech a pak trochu souvisle v kapitole 19. Stejně tak náprava těchto nedostatků je zdůrazňována nejméně třikrát. Nejprve po různu v kapitolách 16, 17, 18 a 19, poté ve zkratce v následujících 5 kapitolách a konečně celá stručně na konci knihy. Přičem se to děje tak, že opakované pasáže ničím nepřispívají těm původním a liší se od nich pouze variabilitou opakování. Ve výsledku tedy není dostatečně zjevné, jak strašné jsou tyto nedostatky, ani jak dalece půjdou napravit, když se o tom mluví takto na přeskáčku. A na druhou stranu, tak častý výskyt jednoho tématu je pro čtenáře snad až nechutný. A tato nechuť ještě podivně narůstá kvůli tomu, jak jsou neustále omílány věci, které jsou sami o sobě zjevné, kvůli tomu podivnému způsobu dokazování, který utvrzuje to, co se nikdo nepokouší zvyklat, který kupí do výše několik argumentů, ale není schopen dostatečně bránit před urážlivými námitkami a který dokazuje skrze to, co stěží někdo vysvětlí a co je na daných místech zcela nevhodné. Prosím vás, kdo z lidí, kteří si cení svého volného času, bude trpělivě číst kapitolu 13? K čemu by vám byly všechny ty příklady, kdyby škola sama o sobě nebyla schopna řádu? Pokud však již jen obecné povědomí říká, že řádu je schopna, proč to potřebujete tak opravně dokazovat? Nikdo přece nikdy nebyl tak zcela zbavený rozumu, aby tvrdil, že se nějaká společnost dá nejlépe řídit s matkem. Celý tento výklad se dal vyřídit v několika málo řádcích, když to teď není ani dořešen na několika stranách. A co až čtenář dojde k následujícím kapitolám, jak se asi bude cítit? Bude-li trochu choulostivější, hrozí mu, že ho ta příšerná změť didaktických pouček a neustálá monotónnost výkladu zamusí. Musel by mít železné uši, aby neohluchl po tomto každodenním křiku ptáků a šumění stromů. Musel by mít železný žaludek, aby toto vše strávil, aniž by se mu udělalo nevolno. Tak to je kritika kumenského praktiky. Já se domnívám, že takovouhle kritiku bychom asi nikdo z nás nechtěli slyšet ani číst, já tady určitě ne. No, jak reagoval Komenský, se porůzno dozvídáme z toho, co Hübner napsal v dalším dopise. Je zjevné, že na něj musel čekat další 4 měsíce. A mezi tím se dozvěděl, že dopise, který poslal Komenský Hartlibovi,
že asi tedy Komenský se trochu cítil dotčen, nicméně pak se mu to podařilo nějakým způsobem překousnout, že po 4 měsících mu poslal další dopis. Ten se bohužel dochoval, ale dochovala se reakce, kterou Hübner napsal bezprostředně poté. Ten dopis je z 1. března roku 1640 a v podstatě jde o to, že si Hübner uvědomil, že s touto recenzí docela přestřelil a snaží se nějakým způsobem omluvit a vidíme, že ten tón toho dopisu je velmi, velmi rozdílný. Plánoval jsem se o něco důkladněji omluvit za svou nesmírnou opovážlivost, jak jsem ve svém posledním dopise zapomněl na veškerou úctu při recenzování vašeho díla. Za tuto opovážlivost jsem se totiž opakovaně proklínal a váš předposlední dopis Hátlibovi, v němž jste se mi jevil nezvykle rozrušený, mě přiměl k obavě, že jsem vás svou kritikou nemálo urazil. Avšak váš laskavý dopis, který mi doručili včera, mě osvobodil od této povinnosti a již mě zcela zbavil veškerého strachu a já vám za něj navěky děkuji. Jakou však chválou mám vyzdvihnout vaši nedostižnou nestrannost a věrnost přátelům, to vám nedokážu říci. Již se do konce života nebojím žádného rozkolu v našem přátelství, když takto opovážlivě smím s vámi nesouhlasit a současně si uchovat vaše přátelství, když takto opovážlivě smím ukázat, co neschvaluji ve věcech, které jsou nejblíže vašeho srdce a za které lidé menší než vy bojují jako za to, co je jim svaté. Díky této vaší upřímné náklonnosti a omyl, či názoru, v němž nevidíte moji průměrnost, si připadám šťastnější, než kdybych měl přízeň a náklonnost nejmocnějších králů. O to dychtivěji se s boží pomocí budu do budoucna snažit, abyste své náklonnosti nelitovalo. Tak to je Jáchym Hübner. Dva dopisy švédskému kancléři Axel Oxenstiernovi. Jan Amos Komenský spolu s významnou částí českých evangelických exulantů vkládal velké naděje do švédské diplomacie při vyjednávání o míru, který měl ukončit 30-letou válku. Sám měl styky se švédským královským dvorem, pro Švédsko měl navrhnout reformu školství a napsal pro něj učebnice. Tomuto svému závazku se pravda nevěnoval s velkým nadšením, nicméně na něm pracoval a mohl tedy mít pocit, že se i on osobně vedle řady českých evangelických šlechticů, kteří sloužili ve švédských armádách, zasloužil o to, aby Švédové při jednáních o poválečném uspořádání království českého na české evangelíky pamatovali. Obavy českého evangelického exilu z výsledků jednání o Vestfálském míru propukly ještě před jeho stvrzením. Komenský dal průchod svému těžkému zklamání v dopise kancléři Axel Oxenstiernovi ze dne 11. října 1648, tedy zhruba 2 týdny před podpisem Vestfálského míru. Švédského velmože nešetřil, zahrnul je výčitkami a snad ze své pozice církevního hodnostáře, nebo ze zvyku, připojil také v závěru pastorační výzvu. Náznaky úcty k mocnému politikovi evropského formátu se v textu dopisu pouze minul. Následky přinesl dopis na obou stranách. Kancléř se samozřejmě cítil dotčen, i proto, že Švédové přislíbili českým exulantům individuální pomoc. Komenský pak odmítl na pozvání královny Kristýny a kancléře navštívit Švédsko. Jako i dříve, když se Jan Amos dostával do nepříjemnosti se švédskou stranou pro zpožďování svých prací pro švédské školy, nastupuje co by vyjednavač Petr Figulus, Komenského žák a odchovanec, posléze velmi blízký až důvěrný spolupracovník a nakonec i zeď. Do Švédska tedy neodjel Komenský, nýbrž Petr Figulus. Ten si již při předchozích návštěvách dokázal získat přátelství jak kancléře Axela Oxenstierny, tak jeho syna Erika, který se později po smrti svého otce rovněž stal kancléřem. Byl tedy vhodným prostředníkem mezi oběma stranami a svého poslání se zřejmě zhostil, nikoliv neúspěšně. Po svém návratu do Polska v srpnu roku 1649 Figulus zpravil Komenského o kancléřově dotčené reakci na jeho dopis a svého tchána vybídl, aby do Švédska poslal omluvu.
Axelu Oxenšernovi zemřela před Figulovým příjezdem do Švédska manželka. Její pohřeb se koná v době Figulova pobytu ve Švédsku. Komenský tak měl k napsání dopisu dva důvody. Druhý z našich dopisů kancléři Oxenšernovi má datum 1. listopadu 1649. V úvodu tohoto dopisu Komenský zmiňuje oba právě uvedené důvody, do čela staví úmrtí Oxenšernovy manželky a kondolenci věnuje první část dopisu. V úvodu druhé části omlouvá své výčitky v předchozím listě bolestí svou a svým bratří ve víře. V obou částech opět dává průchod pastoračnímu tónu v obsahu i stylu, který mu poskytuje možnost zachovat si vůči mocnému partnerovi určitou nevýznamnou míru vlastní osobní důstojnosti i v té nepříznivé situaci, v níž se před ním ocitl. Knihou, o níž se Komenský zmiňuje na konci toho druhého dopisu, byly patrně dějiny jednoty bratrské sepsané v 16. století polským šlechticem Janem Lašinským. Komenský je vydal právě v roce 1649 a doprovodil úvodem a rozsáhlým doslovem pastoračního a exhortačního charakteru adresovaným členům jednoty bratrské. První dopis uslyšíte v mém novém zatím nepublikovaném překladu, druhý v překladu Bohumila Ryby uveřejněném v Českém výboru z Komenského korespondence pod titulem Stolistu Jana Amosa Komenského. Nejjasnějšímu reku, panu Axelu Oxenšernovi, hraběti ze Södermere a tak dále, velkému kancléři švédských království, nejmilostivějšímu pánu. Nejjasnější pane, nejmilostivější dobrodinče. Jak bylo dříve mým krajanům sužovaným pro evangelium milé slyšet, co tvá výsost velela oznamovat ústy mými i jiným, že nezůstaneme opuštěni, tak smutné je slyšet nyní, že opouštěni, a při jednání o míru v Osnabrku už opuštěni jsme. Jsme-li z účasti na nich vyloučeni, proč to těší vás, které jsme po Bohu uctívali jako své osvoboditele? Proč jste získali vítězství s přispěním našich slz? A ačkoliv je ve vaší moci nás téměř už vyproštěné přivést ke svobodě, znovu nás vydáváte do rukou trýznitelů. Proč jste nám připomínali evangelickou svornost, k níž jste naši předkové slavnostně zavázali a stvrdili ji krví učeníků? Jestliže se nepostaráte o to, aby se naše království vrátilo k vyznávání evangelia. Právě vy, ti už Bůh dal tu možnost se o to postarat. Vy přece jste, to vidí a žasne nad tím celý svět, onen magnet se zázračnou silou nepřitahující, nýbrž přetahující veškeré železo. A že magnet posílený železem zmůže přece dvakrát, třikrát, desetkrát víc, vědí fyzikové. Věřte tedy i vy, Severané, že vaše železo, ačkoliv je nad veškeré železo silnější podle Božího svědectví, Jeremiáš 15, verš 12, posilují zbraně církve, slzy a vzdechy, takže jakoby vybaveno nebeskou mocí všude proniká, nikde se neodráží. Nedovoluji si psát ti takto nejjasnější, pane, abych tě poučoval. Mají na paměti, že jsem z tvých moudrých úst slyšel slova souznějící se slovy Davidovými, Žalm 44, verš 7-8. Nýbrž abych naši bolest z nedávných úzkostí i z bázní spojeného střídání naděje s obavami svěřil do klína milostivé dobrotivosti. Píši tento dopis jménem mnohých a pohnutý z řechy znovu padám na kolena před tebou a tvým prostřednictvím před nejjasnější královnou, jakož i před celým slavným zborem rádců, a prosím, zapřísahám vás pro rány Ježíše Krista, abyste nás pro Krista strápené tak úplně neopouštěli. Mějte ohled na národ, na nějž jako na první mezi evropskými uznal za hodna zhlédnout Kristus, když jej vymanil z antikristovských temnot, a jenž předtím, než se ostatním národům dostalo osvícení, sám po celé století odolával antikristovskému vysnění a zuřivosti. Jako první také v nedávné době, kdy bylo rozhodnuto všechny vyvrátit, jedni po druhých, zadržel nápor s tím výsledkem, že za cenu vlastního zmaru poskytl ostatní možnost se bránit.
Těchto pouhých pár slov, která píše s vědomím několika lidí a jménem všech těch, kteří stále ještě očekávají od Boha skrze vás pomoc a milosrdenství, nech svědčí o našich každodenních prosbách Bohu za vás a po rukách stažených k vám proslitování. Slyšte nás, věrné, aby i vás vyslyšel milosrdný Bůh. Jemuž to v nejhlubší pokoře svěřuje nejhroucnějšími modlitbami. Dáno v Lešně 11. října 1648. Vaší nejjasnější urozenosti navždy oddaný Jan Komenský. V Lešně 1. listopadu 1649. Nejjasnější pane hrabě, pane nejmilostivější. Všeliká přání bláha svého i svých, jež může pojmout i tvá bezúhonná duše, kladu prosebně na oltář srdce svého a zápalnou oběť zažehnutou nejplamenějším ohněm svých tužeb přináším Bohu svému. Dvojím žalem mne naplnil ten, který se od vás nedávno vrátil, mezi tím již zeď můj, a zvěstoval, že jsi se ty, nejjasnější pane, odstil ve smutném stavu vdovské a že jsme my u vás vzbudili rozbrzelost. V první věci modlil jsem se k Bohu a modlitě se neustávám, aby tě podporoval svými útěchami a moudrou úvahou, která nemůže být jiný los tohoto smrtelného pokolení, nežli stále kolísání, změna a rozluka i od života, i od toho, co nám činí život drahý. Tím, že buď sami předčasně odcházíme před svými drahými, anebo zase je napřed posíláme tam, kde konečně je pravý život, jež ze žíti opravdově již beze všeho strachu před smrtí. Tak poslal napřed svou sáru Abraham a zůstavil po sobě svou bedstavu David. V obou případech však šel jeden za druhým a tak půjdeme dolů na Abrahamova i my všichni, kteří jsme zde na zemi rozlučováni, abychom se sešli u otců svých. Maličko a opět budeme spolu. Jako se manželé zřídka, kdy současně rodí, tak zřídka, kdy spolu umírají, třeba že dlouhý kus cesty kráčeli spolu. Když jsem byl chlapcem, zemřel na Moravě Jan Ferndorfer, Vojt v Bánově, ve 106 letech. A zakrátko potom ho následovala 104-letá choť, s níž byl v manželství, pamatuju se, že to bylo hlášeno zkazatelně, 85 let. Příklad to vzácný v našem věku. Kéž by se bylo zlíbilo naplnit ji současně při tobě a tvé blažené choti Hospodinovi, jenž rozdílí život i smrt. Avšak různě se modlím k onomu vládci staletí, jenž hoden je uctívání, aby proto, že velel tvé choti napřed odejíti před onou lhůtou, povolil tobě ji následovat ti teprve daleko po překročení oné lhůty. A aby co bylo odňato jejím letům, tolikéž bylo přidáno tvým, aby zříde konečně mír po křesťanském světě mohl se těšit i z ovoce zemí dobře spravovaných tvými radami. Pokud jde o rozmizelost, způsobenou naříkavým listem, jestliže se do něho přimyslil nějaké neprozřetelné slovo, nějaký příliš netrpělivý cit, odprošuji tě za vinu, kterou způsobila čerstvá tehdy bolest, již však nezamýšlel můj úsudek. Nechoď je vzdálená mne i mých nevděčnost, provinění toho hodné lidské nenávisti. Slyším, že vy jste chtěli, ale sousedé naši nechtěli vést ti, zároveň se svou pří, i při sousedů. Bůh budiš soudcem. Bolest má, kterou jsem tehdy spěchal vyjádřit, nebyla a dosud není, jenom osobní, nýbrž obecná. Ne, že jsem opuštěn sám nebo nějaká část našich, stoupenci naší církve, nýbrž opuštěn je celý národ. Jak veliký byl v takovém případě zármutek i bolest apoštola Pavla, ukazuje jasně list k Římanům, kapitola 9, verš 1 až 3, kde žádá prokletým a zavrženým býti od Krista místo bratří svých. Podobně jako Mojžíš 2. knize, kapitola 32, verš 32. Je to jakási přemíra bolesti, ale takovou nezavrhuje Bůh, poněvadž pochází z přemíry lásky.
a ten nemůže neschvalovat i dluh, jenž je láska sama. Jestliže tedy Bůh nářky svých nepotlačuje hněvem, nýbrž snášením a nakonec slitováním, jak podobenstvím o soudci nepravém poučil Pán v Lukáše kapitola 18, nevidím, proč by naše naříkání mělo snad být utlomeno hněvem. Mocný je dosud Bůh náš, aby ukázal sousedu našim, jak opustiše věc naši, opustili také sebe. Nedostane se však nám útěchy u lidí, dostane se i u Boha. Jehož pomoc počínává tam, kde se končí lidská, jak řekl Filon židovský. A nebo nebude-li místa pod nebesy, bude na nebesích, jak řekl doktor Luther. Konečně nedá-li žádnou útěchu tento život, dá-li onen příští, k němuž po úzce stezce vede, kudy sám napřed šel, ukazatel života. My pak, abychom zatím i tak něco získali, musíme se pokoušet obracet i pohromy v příležitost kecnostem. Moudře řekl Epiktet. Při pohromě obvinovat jiné je známkou člověka nevzdělaného. Sebe sama známkou začátečníka ve vzdělání. Ani sebe, ani jiného známkou vzdělaného a moudrého. A tak by bylo naší pošetilostí v našich pohromách nyní obvinovat jiné a na ně si stěžovat ti, naproti tomu je začátkem moudrosti jít sami do sebe a žalovat na vlastní nedostatek kajícnosti vůči tomu, který nás trestce, totiž Bohu, a na netečnost vůči sobě samým, kteří jsme, musím to přiznat, o sebe nedbali a chceme, aby se za naší dřímoty o naši věc starali jiní. To dalo podnět k uveřejnění knížky, kterou vaší jasnosti posílám. Míří k tomu, aby se naši lidé dosud ranění jakousi strnulostí i nyní ještě vyburcovali k pokání v důli moci. Obsah pro ně byl zvolen takový, aby se dalo očekávat, že bude mít nějaký účinek u našich a spolu, že přinese nějaký užitek i u jiných stoupenců evangelia. Nebude-li tě mrzeti do ní se začísti, pokud dovolují veřejné starosti. Ale i tu jde o věc veřejnou, o blaho církve, jemuž se má dopomáhat i všemi prostředky a všude na světě. Nebude tě ani mrzeti, tak doufám, až ji přečteš, že jsi ji četl. Buď s Bohem, nejmoudřejší a nejstatečnější reku. A nadále vážně se věnuj, pokud jen lze, úkolu moudrosti, spravedlnosti a milosrdenství. To jedno budeš korunou tvého stáří, že jsi vykonal činy, jimž je slíbena koruna života. Nech tě Kristus stále a stále naplňuje svým duchem, duchem moudrosti, rady a síly. Amen, amen, amen. Tak stále a stále prosí ponížení tvůj služebník Komenský. Jak jste si určitě všimli, my jsme zvolili takový netradiční klíč k tomu, jak dnes prezentovat Komenského prostřednictvím jeho dopisů napsaných a taky těch přijatých. Proto tady neuslyšíte žádné z těch dopisů, kde Komenský diskutuje svoje didaktické, pedagogické názory, pansofické názory a tak dále. Zvolili jsme trochu netradiční klíč. Slyšeli jste v přednesu kolegy Martina Steinera dopisy politické, ale zároveň velmi osobní. Slyšeli jste v přednesu Marcely Slavíkové velmi tvrdou kritiku jednoho z Komenského vlastně přátela, kolegu Joachima Hübnera, kterého mimochodem Komenský sám považoval za možného svého pokračovatele a za toho, kdo rozvine jeho pansofické teorie. Vlastně ten spis, o který šlo velká didaktika, se v 19. století stal kanonickým spisem pedagogiky, pedagogické teorie. Vy jste slyšeli? Já jsem ještě zapomněla zmínit, že na základě této šíravé kritiky Komenský odložil vydání své velké didaktiky, že to vyšlo až potom tady v latině, až v 57. roce tuším je, takže asi si to vzal velmi k srdci a i když teda se neurazil vyloženě na dlouho, tak na chvíli asi nevole. Ten spis pak vyšel jako součást opera didaktika Omnia, ale samozřejmě ty dobové reakce, Hübner nebyl sám, těch kritických reakcí byla celá řada. Takže jakoby to dobové přijetí Komenského děl je často odlišné a
rozporuplnější, by se dalo říct, u mnohých těch děl, ne u všech, než to bylo později. Než to bylo později, kdy Komenský se svým dílem vstupuje do úplně jiného kontextu národního obrození, romantického vnímání velkých postav, národních dějin a tak dále. A ten můj výběr, ty dopisy, kterým já se budu věnovat, jsou vlastně dopisy velmi osobní, které Komenský psal v roce 1664 od dubna do října profesorovi Kasparu Rombergovi, což byl rektor latinské školy v Leeuwardenu v nizozemské provincii Friesland. Je to celkem málo známá postava, člověk, který krátce působil na univerzitě v Heidelbergu a později se tedy stal rektorem v Leeuwardenu. Byl to, víme o něm, že to byl stoupenec Komenského didaktických metod. A Komenský v tom roce 1664 se na něj ve čtyřech dopisech obrací ve věci výchovy a vzdělávání jeho vlastního syna Daniela. To je zajímavý moment. Ty dopisy zase přinášejí takový velmi osobní tón. A tón, který leckdy můžeme vnímat také jako trochu disonantní, když si ho srovnáme s tím obrazem Komenského jako velkého učitele, jako vynikajícího didaktika, jako někoho, kdo k výuce přistupoval s tím heslem škola hrou. Je to trochu jiný Komenský. Je to Komenský jako přísný otec, velice přísný učitel. A zároveň Komenský mezi řádky můžeme číst i určitou reflexi jeho vlastního, možná to řeknu v uvozovkách a možná příliš vyhročeně, jeho vlastního selhání, pokud jde o výchovu a vzdělávání vlastního syna. Je třeba si uvědomit, že v tom roce, kdy Komenský píše první dopis Rombergovi na jeho školu svého syna Daniela posílá, Danielovi je 17 let, jak Komenský sám píše. Brzy dovršil 18 let. Komenskému samotnému je v tom roce 72. Daniel se mu narodil ve 54 letech. Ve dvou letech, když byly Danielovi dva roky, tak přišel o maminku druhou Komenského ženu Dorotu Cyrilovou, provdanou Komenskou. A Komenský, protože jeho dvě děti, Daniel tedy a jeho něco starší sestra Zuzana, byly ještě malé, tak rok na to se znovu žení. Bere si třetí, jako svou třetí paní Janu Gajusovou. A alespoň v těch prvních letech nepochybně ta výchova malého Daniela připadla manželce. Komenský se všemi svými aktivitami literárními, politickými, způsobením v uhrách se vůbec výchově Daniela nemohl věnovat. A v roce 56, kdy nuceně uprostřed polsko-švédské války a po požáru Lešna musí opustit s rodinou toto útočiště a nachází útočiště v Amsterdamu, tak Danielovi je 9 let. A znova, Komenský se trhá do publikování celé řady svých souborných didaktických spisů, proroctví, o kterých ještě uslyšíte ve vstupu Tomáše Havelky a dalších, je nesmírně publikačně aktivní a na Daniela a jeho výchovu mu prostě nezbývá čas. Toto je taky v těch dopisech reflektováno. Chci ještě říci, že se ty dopisy, všechny čtyři, jsou uloženy v knihovně Národního muzea zde v Praze. Jedná se patrně o koncepty psané částečně rukou Komenského a částečně rukou písařskou, patrně diktované, s pozdějšími přípisy. Já přečtu z těch čtyř dopisů tři a na začátku toho druhého přečtu úryvek z jednoho toho přípisu, který tam Komenský připsal vlastní rukou, není to teda přímo součást toho dopisu, ale jakýsi komentář k tomu, co se událo mezi prvním a druhým dopisem. Ještě bych snad zmínil
že ty překlady, podobně jako jeden dopis čtený kolegou Martinem Steinem, ty překlady jsou vlastně klasické, dnes už klasické překlady vynikajícího latiníka Bohumila Ryby, které vznikly pro tuto knihu Stolistů Jana Amosa Komenského. Ta kniha byla připravena původně během těžkých let válečných a protektorátů pro výročí Komenského v roce 1942. Podepsali se na ní mnohé cenzurní zásahy a nakonec stejně nemohla být. Byla v roce 1943 vytištěna, ale zůstala nedistribuována. A byla tedy až po konci druhé světové války v roce 1945 opatřena dvěma novými předmluvami, dodatkem, což byl ten jeden list kancléři Oxenštejnovi s politickým obsahem, který vůbec by nemohl za protektorátu být, a vydána v roce 1945. Tak ještě snad jenom drobná poznámka. Komenský v těch dopisech zmiňuje tři osoby, které bych měl stručně okomentovat. Jana Tobiána, což byl jeden z jeho žáků a mladých členů Jednoty bratrské, kterého využíval právě mimo jiné jako poslička, který nosil často dopisy. Pak zmiňuje svého ochránce, což byl jeho mecenáš, již druhý v pořadí z rodiny velmi bohatých a významných podnikatelů, by se dalo říci v té době, švédsko-holandských rodina de Cherů. Toto byl Vavřinec, neboli Laurentius de Cher. A třetí osoba, kterou Komenský, tuším v tom posledním dopise, který budu číst, zmiňuje, je věhlasný filolog Josef Justus Kaliger, profesor rétoriky na Leidenské univerzitě. Budu zachovávat formát, který těm překladům vtiskl Bohumil Ryba, tedy s datováním dopisu na začátku dopisu oproti normální zvyklosti. V Amsterdamě 23. dubna 1664. Vysoce slavutný pane, kterýž si se již o mnohé dokonale zasloužil a o mne, jak doufám, se zasloužíš. Toto je první dopis, který z mé ruky přichází před tvé oči. Prosím, abys jej přijal rukou přátelskou a očima dobrotivýma. Mám syna, 17letého, mladíka ne špatných vloh. Jako bude mým jediným mužským dědicem, tak také jsem hleděl dosáhnouti poctivým vychováváním toho, aby mi zaživa i po smrti nebyl k necti. Skládaje naději, že dobrota Boží, pokud jsem ho splodil, nedovolí, aby mne ta naděje zklamala. Poněvadž se však v tomto městě žije ve schonu a já sám mnohostranně se zaměstnán svými záležitostmi, nemohl jsem se dosti uvolnit k jeho vzdělávání. Stalo se, že jeho pokroky dosud neodpovídají mým nadějím. Rozhodl jsem se ho tedy načas poslati od sebe jinam a postarat se mu o příležitosti, kde by se mohl plněji věnovat vzdělávání ducha i dobrých mravů. Ohlížím-li se po takových příležitostech, napadlo mě jedině tvé jméno, abych tě pěkně poprosil, zda bys dovolil, aby byl přibrán do sboru tvých žáků, a co kromě toho je mým přáním tvých spolubydících. Kořenem této mé touhy je láska k přirozenější metodě, pro niž jsem předložil ve veřejnosti svá přání, jež však obecně nejsou ještě dosti uskutečňována. Ty však ji v své bedlivosti nejenom schvaluješ, nýbrž i samotným napodobením chválíš a přesnou i pečlivou praxí provádíš, doplňuješ a zlepšuješ. Právě tato práce jednak tobě získává čestné jméno, jednak jiným
ukazuje cestu jako zářivý příklad. Tvé podnikání, výteční muži, nechť daří Kristus. Vždyť vzhůru jeho království výborně sloužíš. Vzrůstu jeho království výborně sloužíš, když s takovým zdarem sloužíš jeho maličkým. Aby tato má přání, která za tebe vznáším k Bohu, byla tím horlivější, to způsob prosím onou svou vlídností vůči mně, o kterou tě žádám, totiž připuštěním mého jedináčka ke styku s tebou a tvými. Stane se to mně k útěše a nebude to tobě k necti, že jsi chtěl prospěti tomu, který se snaží prospěti všem, komukoliv je možno. Ale o tom ti bude moci více povědět ten, jemuž svěřují donesení tohoto listu k tobě. Jan Tobianus, schovanec naší církve. Věnuji mu prosím svou důvěru a dej mi vědět i vše, co spolu ujednáte. Tobě vše nejlepší přející a k službám ochotný Jan Amos Komenský. Teď přečtu úryvek z oné doušky psané Komeneckým vlastnoručně před začátkem toho druhého dopisu. Na to pan Romberg sám přijel a já mu syna odvedl. 5. máje odjeli, pán Bůh požehnej. Slíbil věrnou při něm snažnost. A nyní druhý dopis z 26. května 1664 v Amsterdamě. Vysoce slovutný pane, byli jsme v úzkostech, zda jste šťastně dorazili domů, když jsme po celý týden od vás nedostávali zpráv. Když jsme však zvěděli, že vás nestihla žádná neblahá nehoda, kromě protivného větru, který vás držel, chválili jsme Boha, jemuž také vás každodenně poroučíme, aby vám dal žíti, vzkvétati a zdárně prospívati. A také to doufám dá nejlepší otec, že nás nezmate důvěra v jeho dobrotu. Můj chlapec mi napsal první list česky. To však si přeji, aby mu bylo zakázáno. Ať píše častěji, 2x do měsíce, přinejmenším aspoň jednou, ale latinsky. Aby se naučil hodně užívat i dopisových obratů, k tomu bude potřebovat i nějakého vedení, anebo poukazu na autora, kterého by dovedl napodobit. Avšak nač mám o tom tobě vykládat? Již jsem ho přece svěřil tvé péči a obratnosti. Utvářej a přetvářej tuto hlínu, abys vytvořil nějakého merkurka, anebo cokoliv se dá, jen ať nezůstane oslíkem neznalým vzdělání ducha i mravů. Aby však na prvním místě byla péče o zbožnost, to ti ani nepřipomínám, poněvadž vím, že o to tvé zbožné srdce pečuje. Jenom tolik připomínám, aby mu nebylo dovoleno navyknout si onomu podezřelému kamarádství. Je to totiž tvor družný, ale postrádá ještě náležité rozšafnosti. Můj ochránce dosud otálí s placením, ale neměj obav o honorář. Zařídí se to stejně i bude-li mimořádná nutnost vyžadovat i nějakého nákladu. Buď s Bohem, nejlepší příteli, a miluj svého Jana Komenského. A poslední třetí dopis v Amsterdamě 16. srpna 1664. Zaměstnanost mi dovoluje jen zřídka poslat i pozdrav, proto však ještě netřeba mlčeti stále. Můj chlapec příliš ochotně posílá pozdravné listy přátelům doma. Neschvaluj to, ba přímo zakazuj, ať si tento druh úsluhy zachová na jinou dobu. Nyní mu je doporučit rozprávky s mrtvými přáteli, kteří k nám promlouvají z knih. Žádal opětovně, aby se směl těšit i úlevě od množství studijní látky, která se probírá veřejně, a sliboval, že bude soukromně pilnější, bude-li mu dovoleno, aby se věnoval jediné věci. Snad slyšel ode mne,
že to bylo zásadou s Caligerovou, kterou doporučoval, jak se pamatuje i veřejně, kde si v svých didaktických pracích probírat autory tak, aby se nikdy nevzal do ruky jiný, dokud by předcházející nepřešel čtenáři do morku a do krve. Ale nemám v úmyslu rušivě zasahovat do vašich směrnic. Stal se údem vaší školy, ať tedy poslouchá školních zákonů. V tom mu již nařizuji, aby se škole podrobil. Jenom kdyby snad z přirozeného založení měl k nějakému druhu studia odpor, nebude třeba ho nutit například k veršování, k čemu totiž to. Aby však řádně rozuměl mluvnickým pravidlům a naučil se ve shodě s nimi utvářet řeč, o to prosím znovu a znovu. Píše mi, že vyšla kterási kniha potírající mé didaktické návodné úvahy. Mohl bych ji vidět třeba jen tak, že bych si ji vypůjčil? Prosím, aby ses neobtěžoval mi ji poslati. Daniel to obstará, spolehlivě ji vrátím. U nás se vzmáhá mor. V uplynulém týdnu se napočetlo 933 pohřbů. Modlete se za nás a buďte s Bohem. Já si dovolím to dnešní čtení celé zakončit, vlastně se dá říct, fatální osobou komenského života, zmínkou o Mikuláši Drabíkovi, celoživotně soupoutníkovi Komenského, kterého znal vlastně už od útlého dětství, protože spolu v letech 1604, 1605 navštěvovali strážnickou školu. Spolu byli ordinováni v roce 1616 v Žeravicích na bratrské kněze. Potom se jejich cesty zase rozdělili, aby se od 40. let postupně zase začali spojovat. A přiměli vlastně Komenského zaujmout stanovisko, které bylo už v době Komenského života vnímáno jako velmi problematické, protože Drabík v něm vlastně vyvolával iracionální představy nebo iracionální sklony, které i Komenského současníky byly ostře kritizovány. A přestože se Komenský musel v 50. a 60. letech zejména a zejména kvůli Drabíkovi stále omlouvat a obhajovat, nikdy vlastně už od jeho učení neustoupil. Mikuláš Drabík strážnický byla postava velmi pozoruhodná. Byl o 4 roky starší než Komenský, zemřel o ani ne jeden rok, vlastně pouze půl roku po Komenského smrti. To znamená, že ty jejich cesty byly tímhle způsobem velmi, velmi podobné. Drabík byl postavou velmi rozporuplnou, kterou, a tu rozporuplnost si uvědomoval sám Komenský a je to jeden z velmi důležitých plánů toho dopisu, který dnes budu číst. Ta rozporuplnost provázela Drabíka vlastně po celý život. Už v době, kdy odcházel do exilu, Komenský odcházel do exilu do Velkopolska, do Lišna, Drabík odešel do tehdejší Uher, nejdříve do Puchova, potom do Lednice na Rákosijovské panství, byly velké výhrady vůči jeho osobě. Tím, jak se dostal do toho uherského exilu, přišel vlastně o obživu. On docházel z poměrně zámožných podmínek, měl poměrně značné dědictví po otci ve Valašském Jizihříčí, ale jak se k tomu dědictví nedokázal dostávat, začal být agresivní vůči sousedům z Valašského Meziříčí, soudil se s nimi, některé nechával uvrhnout do vězení. To dědictví se snažil vyvolávat jako poměrně agresivním způsobem, ale nejen to. V Uhrách se snažil zajistit si obživu trošku jiným způsobem, takže uchodoval suknem, plátnem a taky vínem. To se projevilo na ostré kritice, zřejmě oprávněné, že totiž tomu vínu podléhá sám, že je opilec, že trobí výtržnosti, že se dokáže i porvat. Důsledkem bylo to, že byl jednotou bratrskou z toho kněžského postavení sesazen.
Potom se s ním setkávám v souvislosti s Komenským vlastně na začátku 40. let. Drabík někdy na konci 30. let zjistil, že má vidění, že má zjevení, které jednoznačně on sám přisuzoval Bohu. V roce 1643 publikoval vlastně první svá proroctví veřejně. A stejně tak v tomhle roce po neúspěšných snahách svá proroctví prosadit u rákocijských šlechticů, při nezájmu Jednoty bratrské, která k těmto věcem přistupovala velmi opatrně, se obrátil na Komenského s tím, že má od Boha příkaz, aby Komenský jeho proroctví začal šířit a vydávat. Další velmi významná doba byl počátek 50. let, konkrétně rok 1650, kdy Komenský odjížděl na vizitaci do Uher, konkrétně do Půchova, a jeho úmyslem bylo korespondenčně zahájit jednání o cestě na Rákocijovský dvůr. Setkání osobní s Drabíkem bylo tedy velmi fatální, protože Drabík sám svým charizmatem, svým způsobem vystupování, svým přímostí, které se Komenský opakovaně zmiňuje, přiměl Komenského, aby změnil své rozhodnutí a do těch Uher jel přímo a rovnou tamtud. Za vším stála Drabíkovská proroctví, která byla úplně odlišná od jiných proroků, které Komenský vnímal a akceptoval, jako bylo proroctví Krištofa Gottera nebo Kristýny Poniatowské, která stála, řekněme, na teologickém nebo spirituálním základě. Drabíkova proroctví byla z velké části politického charakteru. On se snažil vlastně v těch proroctvích naznačovat cesty možných řešení politických uskupení, koalic, vyzýval k boji s jezuity a podobných velmi, velmi konkrétních postupů. Ta proroctví byla problematická kvůli tomu, že řada z nich byla úplně fatálně neúspěšná, například tím, že nezjistil nebo nedokázal akceptovat, že Zikmund Rákoci zemřel a prorokoval stále dál. Nebo další okolnosti, které byly samozřejmě napadány i z ohledu Jednoty bratrské, a Komenský s nimi sám měl problém. Nicméně už se dostával postupně velmi intenzivně do pozice, kdy cítil, že šířit Drabíkova proroctví je vlastně boží úkol. To se potom začalo realizovat skutečně po roce 1656, kdy Drabík jeden z jeho proroctví nebo jeden z názorů byl, že vypálení Lešna byl důsledek toho, že Komenský nešíří Drabíkova proroctví. Proto vlastně i do těchto mezí Komenský přistoupil a od 50. let začíná Drabíkova proroctví šířit. Je to v roce 1656 ve spise Lux in Tenebris, světlo v temnotách. To světlo v temnotách jsou zejména Drabíkovská proroctví. Komenský si tady začínal zadělávat na problémy, protože kdyby jenom vydal Drabíka, Gottera, Poniatowskou, který jsou tam taky obsazení, tak by ta byla jenom edice proroctví. Ale on to vybavil velkou spoustou velmi významných paratextů, kde ty texty komentuje, obhajuje, vysvětluje, zařazuje tam spis o falešných a pravých prorocích, kdy zastává stanovisko, že vlastně ta proroctví jsou pravá. Po druhé vydal soubor už pod názvem Lux et Tenebris, jako světlo z temnot, v roce 1665, kdy už tím změněným názvem vlastně zastává ještě veřejnější stanovisko, protože teď už to není to světlo v temnotách, ale je to světlo, které vystupuje z temnot, což samozřejmě bylo obrovsky problematické v jeho okolí, setkával se s výhradami ze svého vlastního prostředí, musel se hájit před svými kolegy a nejznámějším kritikem vlastně se samého závěru, který se velmi ostře věnoval právě vztahu ke Drabíkovi, byl groningenský vzdělanec Samuel Marezius,
který kromě samotných teologických problémů s tím, jakým způsobem se mají chápat rabínovo proroctví, poukazoval třeba i na to, že Komenský očividně jde snahou rabínovská proroctví kanonizovat tím, že je bude citovat vedle vlastně regulárních kanonických starozákonních proroků. Komenského vztah k Drabíkovi byl přitom velmi zásadní. Nádherným ilustrací je to, že ve spise Clamores Elie vlastně na základě nějakých třetích názorů označuje sám sebe a Drabíka jako poslední boží svědky, jako ty lidi vlastně, kteří jediný udržují tu pravou víru. A druhým krásným příkladem je to, že v korespondenci je úplně poslední dopis pár dní před smrtí směřovaný právě k Mikuláši Drabíkovi. Drabík Komenského nepřežil o mnoho, byl v Prešpurku obžalován z kacířství a v červenci roku 1671, to znamená v podstatě za půl roku po Komenského smrti, popraven Stětím. Uzavřeme to tím, že on sám sobě prorokoval docela úspěšně, protože on v jednom ze proroctví psal o svém konci, že to bude konec krvavý a násilný, a jenom se zmýlil v roce. Prorokoval si, že zemře takovou násilnou smrtí v 84 letech, byl popraven v 83 letech. I přes všechno, co jsem říkal, byl Komenského vztah k Drabíkovi velmi rozporuplný. On jakoby akceptoval to, že musí Drabíkova proroctví šířit, je dáno tím, že to je boží příkaz. O samotné osobě Drabíka měl obrovské pochybnosti a je to jeden z výrazných plánů toho listu, který jsem si pro vás připravil a který mi připadá velmi pozoruhodný. V tom dopise je to vlastně reakce na nezachovaný dopis. Tenhle poslaný dopis Komenského Drabíkovi je z 23.12. roku 1664. Je to mimochodem rok po velké zkoušce, kterou Komenský zorganizoval vůči Drabíkovi, protože jeho pochyby byly takové, že v roce 1663 připravil text modlitební přísahy, s ní odeslal do Uher svého přítele kněze Samuela Junia, o kterém v tomhle dopise je taky velmi podstatná zmínka. A Drabík měl během kolokvia, které se kolem toho se skupí, vlastně přísát na tuto modlitbu, aby obhájil svoje činy. V tom dopise je zmíněno několik jmen, které se dají rozdělit vlastně do dvou kategorií. Všechny nějakým způsobem souvisí s těmihle tématy, s proroctvími a proroctvími Drabíkovými a také vlastně s jeho autenticitou. Jsou to na jedné straně lidé, kteří se kolem něj objevovali v uhrách, jako je Pavel Vetrínus nebo Solínka, to byla prorokyně manželka tehdy ze spolého bratrského duchovního Jana Solína, a nebo jsou to lidi z Amsterdamu, jako Joachim Poleman nebo Vavřinec Necher, Komenského mecenáš a patron, jak jste uslyšeli. Ty ostatní jména, která tam uslyšíte, spočívají vlastně v podobných kontextech, a já už je teď, abych to už moc nezdržoval, nebudu zmiňovat. Ten dopis je význam ještě z jednoho důvodu, totiž to, že obsahuje vlastně dva plány. Ten jeden plán je samotný Komenský dopis. A druhý plán, nesmírně zajímavý, jsou Drabíkovy přípisky, kterými některé pasáže komentoval. Já to zkusím nějak evokovat, oddělím to, abyste si uvědomili, co je text Komenského a co je text Drabíkův. V Amsterdamu 23.12.1664 Milému Kmotru a Kmotru bratru Mikuláši Drabíkovi. Drabík připsal. 1664, 23. decembris, 1664, dne 4. septembris, když jsem se modlil za obyvatele Amsterdamu, ráčil mě pán říci. Zarmoutil jsem já Komélia, ale zase jest ode mne potěšen. Jak? Nevím. Komenský pokračuje. Tak začíná. Bůh s námi. Dostal jsem dnes týden vašich datovaných 18. augusta a dodal panu Decher, co jemu náleželo. Jiným ještě nic, kromě panu Hraběti, od něhož teď opět máte list, česky psaný, od českého sekretáře, jehož sobě poslal kázal.
První jeho list psaný anglicky pošli vám o Tobiánovi na poštu jest neskromný. Dravý připisuje žádostivě Nančeka. Komenský. Jiným neposláním, Polemanovi, Aubínimu a knížeti F, protože nedorozumění odešlo veliké mezi hrabětem a Polemanem, když onen tohoto trpěti nechce. Drabí. Kdo toho trpěti nechce, nerozumím. Komenský. Aby se do těchto věcí pletl, ani o něm již vidět nechce, aby více nezavedl s knížetem i králem. Ale o tom psáti se nedá. Z ústní zprávy Tobiánovi lépe vyrozumíte, kterýž do skalice jde, u vás se zastaví. Hartmanovi. To je Pavel Hartman. Také jsem váš lístek odeslal o zůstání tam, kde jest a pracování při kolektách. Pracujeť, ale bojím se nadarmo. Protože s tím samým, co od pana hraběte přichází, ač přijde-li, ač slib máme, skutku ještě nevidíme, ani pro vás nových 50 funtů, ani pro chudé 100, nestratí se to tím novým zamýšlením tam a mezi nimi pohnutím, kteréž se v tým dni po napsání tohoto stalo. Opatrně zacházet tím musíme, aby mínění pobožného do rodince došlo a někdo z chudých, na něž se to dává, ukřivděn nebyl a skrze to i pohoršení nepostalo. I Bůh obražen nebyl. Amen. Ale odpovím na váš list pořád. Žádá tě býti skrze mne omluven své zprostné rodině králi. Ach, jakže to vymlouvat? Není to zprostná rodina, ale barbarismus, na barbarismus. Není možné ve smíchu ukázat ti toho komu. Patronovi Dechert jsem ukázal, ale prosí, aby žádnému jinému. Ach, já jsem se těšil, že Juniaku pomoci mají, všecko lépe budete moci dodělávat, zvláště v latině. Vy pak již jemu straníte, naříkajíc, že vám boční péřili veterína. A já pak jinak z listu jeho vím, že boží při nepřítelem není. Ale také všecko pěkně, kromě že vášně nemůžete přemoci. Ani jinému, ani manželce vlastní, hamovat ji se nedá noc. Co tedy div, že boje se vás vyhýba? I já sám bych tak učinil a s vámi do smrti činit ji neměl, kdybych pro spojení to nemusel, kterýmž se líbilo Bohu spojit nás. A poněvadž s Juniem neumíte trefovat, i pochybuji, aby se kdo světě našel. Žel se Bohu. Dravník. U mne s každým trefení jest snadné, kdo jen Bohu mému potupy nečiní. Ale kdo jemu a řečem jeho, do hrdla bych musel. Bojtež se i vy Boha víc než lidí. Komenský. Vidění Sorinky jedno mi posíláte, a já je přece všecky mám. Pro Engličany prý. Ach, mají hodně toho víc, o čemž vám to pijám, bude oznámit i moci. Ačkoliv od pana hraběte, co znovu slíbeno, nemáme. V naději však, že je dobrého pána zámluva nemine, kázal patron opět Hirámovi sebou vzíti 50 pokroutek žlutých. Nechteš jít za sebou až do dalšího oznámení. Aby vzdejším sousedům k společnému pokoji radil, i jak, co si vy sobě, předce o sobě, i o mně imaginujete, čehož není. Bůh musí konat i soudy své, neubrání žádný člověk. Nezná nás svět a ti, kteří konají soudy boží, nevědouc, co činí a raditi sobě nedadouc. Knížeti Aubigny, zejména list není poslán, protože jsme vystřáhnuti, že s námi nemíní upřímně, jen se staví, vyskoumat ti všecko chtěje. Leč až Bůh jinak ukáže a on by po větru pustit ti pláž se osmělil, ale po takových přátelích, co Bůh o ně nestojí, drahý. Není mi upřímný, což po něm. Komenský. Polemanovi také neposlán, protože i ten se již tak znáti dal, že sebe jen a svých věcí hledá, protože pan hrabě nechce, abych ne s ním co činit měli, že pán Bůh přisvou jinak povede. Drabík. Amen. Komenský pokračuje. Písničko nad pádem Babylona, již po třetí k druku posíláte. Vše krom času, jako i to, aby vám a jiným vidění naše tištěná poslána bylo. Ach, nevčas, či pak nemáte dost nenávisti a nebezpečenství, bez děk sobě toho víc hledáte, drabí, více já se Boha bojím, než lidí. Když se Bůh k tomu přizná, tu bude čas, co já umýšlím, je práci svou, de emendacione verum, ví Bůh a přátelé, ale vám o tom psáti, nebezpečno, pro příhodu přejetí listů a že neumíte mlčeti.
a ani vyrozuměti. A potom se plete koš, jako teď nyní píší z krály, kníže ti vypravujete, že vám radili psáti ti a ti, jež to jménem božím a puzením vlastního svědomí psáti by se mělo. A ne, že vás ten ne onen navedl. A pak ten, aby z toho buď nebezpečenství, buď hanbu a smích měl. Naprosto dejte pokoj všechnem psaním i mluvením o těch věcech. Drabík, dobře, budu mít ti pokoj. Komenský. Když se Bohu líbilo zapečetit ti to 9. júlí a poručit ti to těm, kterým vše odevzdáno jest, nech jest odevzdáno. Když vy o tom mějte pokoj, oni odpovídat budou, zanedbají něco. Že jste pomoc nyní poslanou rozdělili? Rozumím. Ale podle mínění Božího a mého a dobrodince našeho, k rozdělení chudým to posláno, i pro ten cíl, aby závistí k vám bylo méně, vy pak opět sobě napřed a nejvíce, již to vy, již nejste chudí, ale jiní, jimž ujímatí jest okrádatí je, kde svědomí, drabík, máte-li vy, i já mám, a více jsem nevzal než Lurin. Komenský. Přimlouváte se za Ezechiela Alfea, že v veliké nouzi jest, a já proč jemu neodpovídám? Odpověděl jsem tak onoho dne, odbudouc, že jsem jemu jiným vás ukázal. A vy přece ke mně zase? No dobře, nechtě stát, když vy šafovat ji nechcete, a pak nechcete, neumíte, ujmu se všeho toho, co pan hrabě na mou radu vám k rozdělování poslat jich chtěl. Drabík, dobře. Komenský. Prášku posíláte mně i patronovi, nevím proti čemu, co je země žluč v tom cítěti. Víme, že proti zimnici dobrá geogracias. Patron si zasmál a mě to dal. Já nevím, kdo li to užívati. Není zde velkaství nedostatku. List od pana hraběte, aby nezvinul? No nebojte se, dostanete ho po Tobiálovi. Po poště nelze. Teď máte skromnější nový. Veterín, že hubou klíče o vás i o mně. Vím o tom, i sám je vypíše. Ale vím také, že rovným za rovné odplácíte. Nýbrž hůře, s fúrií i větší. Žádáte proti tomu rady. I však sobě dávno máte danou. Mlčetí, Bohu poručetí, ale vám se parada nevím, božská ani lidská, dělejte štěry po své hlavě. Že se od nového úředníka nebezpečenství bojíte, i já, aby to na vás napjato nebylo kjetí vás. A dodání kancelíři biskupu Nitranskému, kterýž po dostání vás touží, nevím rady a ochrany kromě u Boha. Drabík, tu jsem i měl od narození a dodnes mám a míním, že ti budu do své smrti. Amen. Pana Pelta u vás salutovatí? Dobře, při skledání, ale řídko se jí skledáváme, protože on od vás pouští. Dcera vaše Zuzana, že mnoho má ohledčích, nerad slyším. Lepší by jeden byl pravý, smý, bohobojný a rozumný milovník. A zatím manžel, než tak do, takto, když hledat rozčmuchá a očmuchá je v stranu jde. Když vám Bůh dá konec tomu najítí, abyste starosti pozbyli. On již Sirach 7.26 a kapitola 42.9, etc. Patronovi jste doložili o vnuku také, že ho ženití chcete a o pomoc na veselí. Chtěl jsem to mlčením minuti, pohoršení se boje. Ale on přitom stoje a vydá, že půl stránky mým nechtěl, než věděti, co tam jest. A vyrozumět, skormoutil se a řekl, co pak ti lidé myslí v tak zlý čas ženití se a nemají z prostředku. Sumou, podáváte příčiny myslití, že všecken váš dům jen tělesný jest a k tomu hltavý, jen obrání vždycky. Líto mi toho, že jsem to čistý musel a jeho skormoutil. K motře, staré dítě jste. Ani sebe, ani domu svého spravovatí neumíte. Tam mám radu. Dostali jste 400 dolarů. Podělte tím děti, každý syn, dcera, vnuk, nech mají po 100 dolarů. A zavedouce se do živnosti více k vám nepatří. Vám pak já pomohu k těm teď od pana hraběte slíbeným 200. I budete všichni opatření, jak činí žádný. Bůh dej vám se z pobožnosti přestatí na tom, kdo co má. 1. Timotejovi 6.6. Amen, dejš vám to Bůh. Amen. Odpusťte, jestli co ostřejí a nedávejte víc příčiny. Bych to zakončil úplně posledním zmíněným dopisem Komenského Drabíkovi, který je velmi zajímavý i v té vizuální podobě. Ta první část, psaná pevnou rukou, to je diktát synu Danielovi.
psal to česky mimochodem. A druhá část je roztřesenou stařeckou rukou Komenského těsně před smrtí, jenom dopsaná douška. 2. listopadu 1670 z Amsterdamu. Milému kmotru mému knězi Mikulášovi Strážnickému. Kmotře milý, těžce nesu, že před vámi utajili, když o nenadále smrti mého bratra Junia ke mně psali. Kteréž psaní došlo mě toho dne, když jsem jako umíral od kvartány, tak utrápen byv, že k životu naděje nepozůstávala. Ale smiloval se Bůh a naději k životu zase mi navrátil, ačkoliv ještě nemoci své jsem nepozbyl. Abych vás pak déle nedržel, vypravuji Hiráma k vám nejprve do lednice, aby vám pomůcku vaši donesl, totiž od patrona půlroční díl, 25 pokroutek žlutých a od kněze Williamsa v Anglii, jehož pán Bůh vzbudil. Pán Bůh požehnej, aby mouka v belci a olej v nádobce neustávali, dokud déšť požehnání nepřijde. Modlte se za mne, jako i já za vás. A teď Komenského přípisek. Páno, a o sobě mi poznámte s modlitbami vroucnými za sebe a za církev u vychřicích, které vyšle na všecku Evropu valí, dál to buď super. Toto připisuji rukou vlastní, jak ní zase vládnutí počíná Pán Bůh s námi. Tak. To byla poslední korespondenční slova Jana Amose Komenského, poslední slova toho našeho dnešního čtení. Já bych chtěl moc poděkovat svým kolegům, kteří se to účastnili, a všem, kteří jste tady byli. No, děkuji.